Natírám. Už mě to nebaví. Ježiš, spadlo mi to. Pojď mi pomoct. Ty jsi vylilých. No pane bože. Co já, ty, jenom ty. Co já. Už mě ne, jdu spát. Teď nejdeš spát, no tak jo. Ježišmarja. No ty vole, já ti to podržím. No, a vrtačku. Ježiš. Díra. To je jedno, lejeme. Tak. A natíráme. Vyndáme to, ať to tu neluftuje. Hezky sem. Teda, pardon, ať to tu luftuje. Jsem taky debil. Lejeme. Co to tam leješ? Asi žíravinu, co já vím. Ježišmarja, jdu pryč. No já nevím, co to je. Tak, hezky od babičky za 39. Ty vole, to bude asi fakt žíravina. A nevím. Ježiš, to byla žíravina. No babi. Tak, a vrtáčku. Dáme to sem. Ty vole, vem to v okno. Dej ho sem. A vrtáme. Hezky. Vrtáme. Tak. Ty vole, další líh. Trojitej. Ba co já vím, a neumím počítat. První, druhý, 8. Židle. Dáme sem. Další. A v okno. Ty vole, co to je? Hezky do lihu. 3, 2, 1, hops. Hops. A máme to. Proč to roztíráš? Ty jsi debil. Není. Ty vole, já mám zase kašel. To neřeš. Dáme to do kapsy. Ježišmarja, ty jsi idiot. No já ještě větší. Tak, dáme další. Dvě hezky. Tak. Kam šel debil? Tady jsem. Chytej. Ty vole, mám moc malý boty, debile. Jsem si nevzal ty horáky. Nebo horálky, nebo jak se tomu říká. Tak dáme to k klouzačce. Ty vole, a rychle, dělej. Ještě. No co je? Dělej. Ne, můj květináč za 39. Jdem skládat pucle na neděli. Na dětský den. 5 cm dobrý. Další dobrý. Vyříznem šroubovakem. Jdem. Dáme tu na šlehačku, tak. Co to je? Další šlehačka. Ty jsi to zase rozbil. Šlehačka, ty vole. Hodně šlehačky. Že bych to snědl. To se nejí, chlapečku. To sej takhle. Ty vole. To jsou nudle nebo špagety, fuj. Ne, ty jsi to rozbil. Tak. Já jdu pro věci. Made in China. Nebo co já vím. Líh. Made in China. Všechno Made in China. Komp. Čína. Jdu napsat, ať se to zkazí teď. No, zatím dobrý. Zatím poho. No, co dál? Napíšu, ať se to neskazí. Ty vole. No, neskaž. Schválně. No ty vole, Made in China je prostě Made in China, no. Napíšu Made in Czech Republic. Tečka, hotovo, nasedat. No ale jak je to rychlý. Z Česka je to nejlepší.
Tak. Hezky. No, to se nerozbije. Česko je nejlepší. Stříkej, stříkej. Okna, lejeme v okna, nebo co to vlastně dělá? Sklo, hezky. Tak. Vidíš, Česko je nejlepší. Další. Další. Ty já mám zase ten kašel. Tak, červená. A čekejte. No jo, lupínky, no. Jupi! Jsme borci. Jsme takový borci. To je hustý. Dobrý, stříkej! Ježišmarja. No ty jsme paka. The end.